si vy ste fakt debili, vole, opravdu. Je tady těch kuků málo, nebo co? Co jsme to nezadili? Ne, ne, to spadlo samo. Napustej se! Maťo, stoupni si prosím tě do prostředku bránky a jenom chytej, jo? Ty mu to střílej prostě jenom patí po ledě. Tak jedem! Hokejku na ledě! Nedávej tam příložník! Tak! A nesmíš tě padnout! Pojď nahoru, na opačné koleno máš zákrok! Hokejka zůstává na ledě, klekáš si v hokejce! Nedávej ju na vrch! Máš jenom patku. A nezbírej to, tady máš další kotouči. Máte odpočíň si, půjdeš zrovna ještě jedenkrát. Pojď, pojď, pojď. A z toho nebylo
Ještě betona hokejka.